Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsme tady na tomhle malém plácku, kde je sníh a budeme tady driftovat tady tímhle autem, můžeme natočit takhle. Tak nic. A jedem asi, toč dopředu takhle. Nejde nic, dobrý. Koukej na kameru. Tady jsme si udělali takový kolečko. Nachazal mě jde auto. Jo, tak počkej, já počkám, než projede. Toč mě teď. Tady už je sucho, tady to slyším tu gumu, tak počkej. Protože v té jámy dáme. Jo, jsem měl natočit. No tady je sucho trošku možná, takže já bych to vzal spíš tady vedle. Neboj. Točíš, koukej kam, jak točíš. Tak já. Tady je to suchý zase. Tak tady teď máme hezký plácek, tak toč. Ale ten byl pěkný, ten je pěkný. Jo, tak teď to bylo hodně dobrý. Tak ještě jednou tamhle, protože to se mi povedlo nejvíc. Tak se vidějí do kola. Do kola ne, takhle je to lepší, koukej. Takhle to je nej... No, tady jsem to už nepodržel, to už se bojím. Ale dobrý, jo. Mám za sebe radost. Počkej, toč takhle. Čekaj, nebo točit volant. Volant ne, nebo toč volant, jak řídím. Ale hlavně, ať to je trošku vidět i. Ale dobrý. Jedem bokem celou cestu, tak paráda. Máme kolečko ještě jinde, tam třeba. Zkusíme možná na dvojku ještě. Ten motor nemusí tolik řvát. Tam nás pozorujou, tamhle ty. Jo, oni fakt koukaj. Tak teď přijedou strážníci, možná. Ale vidíš, teď to na ní víš. Nice, počkej, nedělej zvuky u toho, táto. Jo, jinak natáčí můj táta, to jsem neřekl. Zkusíme si to obráceně, my jsme jeli předtím, no, viděli jste to, no, nemusím to komentovat, protože moje komentování nestojí za moc, to všichni asi víte už. Ty pochod, to štrojkáme. Vidím ho. Jinak nebojte se, máme zahřátý auto. Takže kam jede? Rovně. Počkáme jenom, teď natáčí mě. Ne, mě natáčej teď. Počkej, já natáčím to auto. No to auto právě ne to. Počkej. Já se podívám, jestli je zvládne. Tak teď toč cestu jenom. Snaž se točit, aby to bylo co nejvíc vidět. A hlavně se mi to musí povíct teďka. Doufám. Dáme si kolečko. Ne, kolečko. Točíme, no. Pochopila, ty zbrdy za náma. Vidím. Dobrý. Toč, snaž se točit, já to hlídám. Tak, dobrý, mě už dochází film.
asi film, video, prosím tě. Tak počkej, já natočím jenom konec, teď natoč mě, já zastavím tamhle jenom. Tak doufám, že se vám tohle z toho kratší video líbilo, jak jsme driftovali, ne teda s mým autem, jo, já mám jinýho Mercedesa, to už znáte asi ze starých videí. Poprosím vás aspoň o, nevím, nebo já nebudu prosit o lajky, jenom doufám, že se vám prostě video líbilo, jak už jsem říkal, výborně, už se zase opakuju. A to bude pro dnešek všechno, mějte se a zatím čus. Ještě to točí táto, nevadí. Takže po druhý a konec. Tak.